Dobrý den, vítejte v krátkých videích o G Suite pro vzdělávání, což je úžasný nástroj pro vzdálenou výuku a spolupráci mezi žáky a učiteli ve škole. Já se jmenuji Anna, jsem ředitelkou gymnázia v Říčanech a vzdělávání skrze G Suite se věnuji od roku 2011. Společně s Grow with Google se podíváme na to, jak jednotlivé nástroje aplikace G Suite vám pomohou při vzdělávání na dálku. V tomto videu vám představím dokumenty Google a jak je nejlépe využít ve vzdělávání. Spusťte dokumenty Google z nabídky aplikací. Vyzkoušejte si vytvořit nový dokument. Zvolte styl pro název dokumentu a napište první odstavec. Téma si zvolte podle své praxe a možností využití. Od napsání prvního znaku se dokument automaticky ukládá do cloudového úložiště. Postupně vytvářejte jednotlivé odstavce dokumentu a z nabídky stylů volte úrovně nadpisů podle potřeb. Na závěr dokumentu můžete vložit přílohy a zobrazit osnovu dokumentu, která vám usnadní orientaci v textu. Pomocí doplňku můžete přidat k nadpisům víceúrovňové číslování. Používání stylu nám umožní snadno měnit vzhled dokumentu. Stačí zaktualizovat styl podle výběru. Vytvořený dokument můžete uložit jako šablonu. Klepněte na Odeslat šablonu, vyberte dokument potvrďte další údaje a zvolte odeslat. Nyní bude k dispozici při vytváření nových dokumentů pomocí šablony i pro jiné učitele ve škole. Jak využívat dokumenty ve vzdělávání? Je celá řada možností, jak to udělat. Ale společným rysem je pozvánka ke spolupráci s žáky, učiteli, ale i s ostatními zaměstnanci školy. Při sdílení s žáky jsou to nejčastěji dokumenty v podobě pracovních listů. Vyberte, s kým chcete dokument sdílet, určete, co může příjemce s dokumentem dělat a napište mu zprávu. A zvolte odeslat. Žák si může vzor pracovního listu pouze prohlížet a pro úpravy si vytvoří vlastní kopie. Pojmenuje ji a uspořádá do své složky. Žák se pustí do plnění pracovního listu a úkoly, které jsou pro něj obtížné, komentuje. Označí text a přidá komentář. Splněný úkol žák odevzdá paní učitelce opět sdílením. Paní učitelka reaguje pomocí komentářů a také využívá režim návrhu, na který se žák přepnul a rozhoduje se, zda návrh jeho textu přijme nebo odmítne. Přijetím návrhu je komentář označen jako vyřešený.
a v jednom komentáři umožní žákovi, aby si sám po splnění úkolu označil komentář za vyřešený. Pokud jsou oba připojeni k dokumentu ve stejnou chvíli, mohou využívat také skupinový chat. Pokud jsou připojeni žáci a paní učitelka ve stejnou chvíli k dokumentu, může probíhat online výuka na dálku pomocí komentářů a skupinového chatu, jako v následující ukázce. Hodina je zahájena komentářem učitele v textu, na který žáci odpoví. Další komunikace pokračuje pomocí skupinového chatu v pravé části dokumentu. Žáci plní podle pokynů v tomto chatu zadané úkoly. Tento způsob výuky na dálku ve stejném čase s využitím dokumentu Google je jiný než pomocí videovýuky, protože žáci vidí vzájemně své výkony a zábavnou formou soutěží o co nejlepší výsledek. Své nejlepší výsledky si zapisují do tabulky hodnocení. Dokumenty Google se tak stávají velmi účinným a zábavným nástrojem pro výuku na dálku. Věřím, že jste si oblíbili základní funkce dokumentu Google a nyní je budete využívat nejen ve škole, ale i ve svém běžném denním životě. Příště se společně podíváme na využití formulářů a tabule Google.